Dobrý den, je tady nový Blesk podcast a s ním Sandra Novotná. Blíží se konec letních prázdnin a návrat dětí do školních lavic. Myslím si, že jenom minimum těch, které by se vyloženě těšily zpátky do toho režimu na všechny testy a zkoušení. Ale určitě jsou mezi nimi i tací, u kterých ten strach a obavy z návratu mají mnohem hlubší kořeny. Jde o děti, které čelí šikaně a takových u nás bohužel není vůbec málo. Mým dnešním hostem je psychoterapeut, speciální pedagog a odborník právě na téma šikany, doktor Miloslav Čedík. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste dorazil. Pane doktore, uh, moje první otázka. Já, když jsem se chystala na ten uh, dnešní rozhovor, uh, narazila jsem i na různé statistiky a výzkumy, které se týkají šikany. Zaujal mě například jeden, byl teda z celoevropského hlediska, nebyl, nebyl pouze z České republiky, ale uvádělo se tam, že snad každé čtvrté dítě ve škole se setká s nějakou formou šikany. Je to realita? Podle vás? Bohužel, bohužel musím říct, že ano, ale, ale pak je otázka, v jaký podobě, v jaké míře, v jaké intenzitě, mm -hmm. jo? ale v nějakém doteku ano, ano. To je ale velmi vysoké číslo z mého pohledu. <laughs> Já myslím, že jako z hlediska té statistiky mm -hmm. nás až děsí, to mm -hmm. asi by jsme nechtěli mm -hmm. dneska děti ani rodiče vyděsit, to ne. Ale nějak to ukazuje, že stav vztahů, mm -hmm. protože mluvíme o narušených vztazích, je opravdu v nějaké míře narušen, stav vztahu je narušen, a skutečně prožívání těch dětí je, že v některých situacích se jim nelíbí, jak druzí spolužáci se s ním třeba chovají, jak, jak se dostávají do nějakých situací, kdy se můžou cítit poníženi a tak podobně. Když jsem říkala, šlo o evropský celoevropský výzkum, jak myslíte, že si stojí Česká republika v tom evropském kontextu? Jsme a, na tom... Asi bychom nějak nevybočovali. Přiznám se, že úplně mm -hmm. na tohle jsem nebyl připravený mm -hmm. nebo nějak jsem si jasně. neosvojoval teď ty Rozum, poslední jako věci. Ale já myslím, že tady se jako i ty výzkumy dělají tohle mm -hmm. typu a, a ukazuje se, že, že prostě ano, že, že to tak je no. Bohužel, jako co k tomu vám můžu říct? Hmm, hmm. Mně z mého laického pohledu přijde, že šikana se v posledních letech řeší víc než dřív. Nevím, jestli to je varovný signál, že jí, že jí přibývá, anebo je to spíš vlastně pozitivní v tom smyslu, že že to téma se víc otevírá. Bez pochyby se víc hmm. otevírá. To O tom není, nemůže být vůbec pochyb. A je to dobře, a musím říct, já musím s velkým potěšením říct, a tady asi tu příležitost využiju, že učím na, na, v Liberci na, na Technické univerzitě, kde jsou i pedagogické obory a kde učím vlastně dospělí, kteří by studovali jiný obory než pedagogický. A neuvěřitelným způsobem tyhle ty lidi, kteří chtějí učit, se tímhle, touhle oblastí zaobírají to teda musím říct, že mě velmi potěšilo. A musím vám říct, že mě velmi potěšilo, že spoustu z nich dělá závěrečný práce na téma šikany a na řešení jako vůbec šikany ve škole. To znamená, kdybych se vrátil zpátky ano. a říkáte, ano, je tady jakoby ta četnost, mm -hmm. kdy, kdy, ty děti úplně se necítí dobře a je to na nějaký hranici třeba šikany nebo nedobrých vztahů, jo, aby jsme úplně nemluvili o šikaně. Tak, tak bychom měli být připraveni, měli bychom si říct, no, jestliže ten jev je takhle četný, tak jak mu budeme čelit, jak vlastně budeme provázet ty děti tou školní docházkou, aby pokud možno z toho vyšly dobře. A jak tedy? Hmm, no, dobrá otázka. No, To úplně zásadní, co bych chtěl říct, je, abychom my rodiče, hmm. nebo já už jsem prarodič, já jsem dědeček, ale budu mluvit teď o rodičích, měli dobré vztahy se svými dětmi, abychom s nimi dobře komunikovali a otevřeně komunikovali. A tohle je opravdu cesta, že ty děti, když k nám mají důvěru, tak s námi budou hovořit o tom, co prožívají. A budou nám říkat i věci, které nejsou úplně dobré. Hmm. Ve chvíli, kdy tuhle komunikaci nevedeme, tak se připravujeme právě o možnost včas identifikovat nějaký chvíle, kdy je potřeba zasáhnout. A tady je potřeba říct, že u té šikany nejvíc šancí, aby jsme ji nějak zamezili, máme právě na začátku těch jevů. To znamená, že se něco děje, to dítě Just. není spokojen. Mm -hmm. A tak bychom se o tom měli zajímat. Co se děje? A druhá věc. Měli bychom hodně spolupracovat s pedagogy. Mm -hmm. To znamená, my rodiče se něco rozvídáme od svých dětí a měli bychom jim umět naslouchat. Nezlehčovat to. Určitě, hmm. určitě. A druhá věc je, abychom vlastně komunikovali i s pedagogy. Protože my nějak vidíme, jak se to dítě chová a známe ho z toho prostředí rodinného, doma. Hmm. ale to dítě, když vstoupí do školy, a je v dětském kolektivu. Tak ono vlastně bojuje o svý pozice, o svoji pozici, jak, jak, jaký místo tam bude mít. A zároveň se setkává s jinou autoritou než je rodič, to je ten pedagog. A ten pedagog vlastně provází to dítě mm -hmm. a vlastně ho vede. Vychovává ano, dál, pokračuje v tom, co se stalo v rodině nebo událo v rodině, mm -hmm. tak vlastně ten pedagog na tom pokračuje. A on vidí. Co se děje, jaký interakce probíhají vlastně v tom kolektivu. Mm -hmm. A proto říkám, že pak je důležitý, aby rodič se i obracel na toho pedagoga a s ním také diskutoval, s čím to dítě přichází, jak to ten pedagog vidí. To je velmi důležitý. Mm -hmm. To znamená na začátku véc otevřenou komunikaci. Naprosto to chápu, přesto ty čísla... Uh, hovoří celkem jasně a to, že až v 50% případů se prý ty děti rodičům sami nesvěří, když se jim něco takového v té škole nebo v nějakém jiném prostě kolektivu děje. Jak to v takovém případě rozpoznat? Jaké jsou třeba ty varovné signály, kdyby měl rodič zpozornit? Jasně. Já určitě budu mluvit o varovných ano. signálech, ale ještě se vrátím mhm. k tomu, co jste řekla, že se nesvěří? Mm -hmm. Začal jsem tím, že je velmi důležité budovat dobrý vztahy a dobrou komunikaci, jako komunikovat s těmi dětmi a, a udělat si čas na děti. To bych chtěl říct. Ta dnešní doba, hektická mm. doba, kdy rodiče jsou pod velkým tlakem mm. a musí dostat závazkům v práci a tak dále, mají to opravdu hodně, tak aby tam byl čas na děti. Aby jsme se mohli potkat, aby jsme spolu mohli hovořit, aby jsme mohli vyslechnout, co to dítě trápí, nezlehčovat to. To znamená, že tohle je úplně to klíčový a věřte, že ve chvíli, kdy tohle dokážeme, tak ty děti na počátku těch jevů, kdy, kdy se něco pokazí v té komunikaci, Tý interakci, kdy, kdy můžeme říct, že to ještě není třeba šikana, ale necítím se v tom dobře, někdo si ze mě dělá sandičky a trochu to přehání a, a mělo by se to nějak jako dát na pravou míru, tak v této chvíli pořád máme tu šanci, tak jak jsem o tom mluvil. A tohle bychom si neměli nechat vzít, protože... Šikana je jev dynamický, mm -hmm. to není statický. To znamená, na tom počátku je jakási ostrakizace toho jedince, ale využiju tady e, toho, co nám poskytl Michal Kolář, náš e, odborník na ano. šikanu, který identifikoval vlastně těch pět fází, do kterých se ta šikana dostává. Jo. A tady bych chtěl říct, když jste mluvila, že třeba 50% dětí už o tom nedokáže mluvit. Ve chvíli, kdy nastoupá to ponížení toho dítěte, kdy, kdy se odstne v nějakém stavu ponížení, v takový míře, že už nedokáže ani rodičům to říct, protože by je zranilo tím, do jaký situace mm -hmm. se dostalo. Pardon, a funguje tam asi i nějaký stud, předpokládám. Přesně Ještě. tak. Mm -hmm. Takže v té fázi, skutečně, to máte pravdu, hmm. už je to velmi těžký o tom mluvit. A spoustu lidí se podivuje, proč to dítě nebo i pedagogů, hmm. proč o tom nemluvilo, proč to neřeklo, proč se nesvěřilo. Ale to už jsme byli v nějakém stádiu čtyři hmm. nebo pět a tam už to skutečně nejde. Tam už je ta situace v rukou agresora nebo agresorů a vlastně. Si to můžeme představit, že to dítě je v jakýmsi změněném stavu vědomí, že vlastně prožívá, zhoršuje se mu prožívání. Je diskvalifikovaný z reálného jako prožívání. Jo? To, to je potřeba říct. Takže ano, když mluvíte o těch 50%, ano. tak je to ale ve chvíli, kdy už ta to šikana už zašla za nějakou hranici. Rozumím. A když se vrátíme k těm varovným varovným nějakým příznakům. Ano, ano, vidíte, uh -huh. já jsem vám slyšel, že o nich budu ano. mluvit a nakřižovat se jsem odbočil a pak ještě Požadu. znova... Já vás a, nasměruji zpět. pěkně. Ne, chci říct, že hlavně se to projevuje v prožívání dítěte. Uh -huh. Dítě, který třeba je radostný nebo takový jako optimistický, nebo bezstarostný, tak najednou vidíte, že je uzavřený, změnila se jako jeho fyziognomie e, mm -hmm. úplně, jako e, patom tam může být něco, e, co vlastně nazýváme psychosomatika, to mm -hmm. znamená stěžování si na bolesti hlavy, když mám jít do školy, bolesti břicha. A skutečně to má až ty stavy, že, že skutečně tak to je, mm -hmm. jo, že to dítě to jako prožívá. Samozřejmě můžou tam být být, že se nám ztrácejí peníze, protože to dítě uplácí například ty, ty agresory. Jo? To znamená, to je taky nějaký, může tam být, že to dítě třeba to jeho oblečení, dostává se do toho, že je nějak poškozený nebo, nebo něco takového. Ale nejvíc se to odráží na prožívání. Na hmm. prožívání toho dítě. A zase je to o té citlivosti. Hmm. Když jsme naladěný na toho druhého člověka na to dítě, tak to vnímáme, že teď se s ním něco děje odehrává. Ve chvíli, kdy, kdy vlastně řešíme sami sebe, jsme v obrovské překotnosti a, a, a v, tý, v tom tempu hmm. a jsme odladěný od toho dítěte, tak, tak nám vlastně tyhle, ty, tyhle signály můžou úplně uniknout. Kde z vašich, z vašich zkušeností nejčastěji dochází k té šikaně? Jsou to základní školy nebo spíš už potom ty střední, ten teenagerovský věk? Tak já se s tím setkávám hodně na těch základních školách. Mm -hmm. Tak teď budu mluvit o tom, jak, jak, co se děje v mý praxi, mm -hmm. ale ty střední školy vůbec nejsou vynechané. Jako, to mm. opravdu je potřeba říct, že i tam se to děje, jo? ale ty základní školy. Ono je potřeba říct, že je velmi důležitý. A to je se vstupem dětí do školy, mm -hmm. jak vlastně se s tím kolektivem dětí, který vlastně nazýváme třídou, jak se s ní pracuje. Jak budujeme přátelské vztahy, jak budujeme vlastně ten kolektiv, ten tým, jo? jak budeme spolu. Jo? To znamená, že tohle všechno se to zásadní se odehrává vlastně úplně se vstupem dětí do školy. Mm -hmm. A s tou socializací, protože si umíme představit, že vlastně v té třídě se sejdou děti z různých hnízd, když to řeknu, a měli různý druh výchovy, jsou tam různý žebříčky hodnot. A teď se vlastně v té třídě potkáme napříč. A samozřejmě, někteří jedinci, kdyby vlastně ten proces nebyl nějak řízen. Tak by vlastně se ujímali toho vedení, té dominance, ale vlastně protože nemají vybudovaný dobře sociální, nejsou sociálně mm. rozvinutý mm. ještě a jak to udělat, tak to můžou dělat nešikovně. A v té chvíli je potřeba, aby to někdo ladil, aby někdo dával vlastně podněty, že takhle nemůžeme, a takhle ano. Jo? To znamená, že. Ten učitel. A to je pedagog. Mm. To je pedagog, ten, který mm. nás vede, který vlastně. Mm. Uh, Hmm. vychovává. Hmm. Jo? Škola je taky nejenom vzdělání, ale hmm. i výchova. Ale to je, myslím si, uh, taky velmi těžké z pohledu toho rodiče odhadnout, jestli ta škola hmm. bude mít takovýhle přístup. To máte hmm. pravdu, protože vlastně každý dítě má jakoby svoji uh, jakoby hmm. spádovou školu, hmm. tam, tam jako patří, Jasně. A pak, pak ty rodiče někdy vybírají školy na základě výběru, hmm. že třeba matematická, jazyková a podobně. Ano. A to tehdy, když v té škole je volný místo. Jinak, jinak ta spádová vás musí vzít, ano. tahle ta ne. Tady, tady je fakt jako dobře, aby i ty rodiče se zajímali vlastně o ty školy hmm. a o to, co se děje. tak. Já, my jsme se vlastně před začátkem bavili, že jsem z kamenného přívozu a mým velkým potěšením je vidět, jak vlastně taková venkovská škola právě e, pracuje s tím tématem vztahů, mm -hmm. vazeb, přátelství, kamarádství, jo. No neskutečným způsobem, kdy se všichni známe, kdy, kdy vlastně děláme věci společně a kdy se ročníkama prolínáme a kdy si mm -hmm. pomáháme, jo. Tak, tak to, je, to je velká radost to vidět. A, a, ale, vy jste se mě ptala, no. v těch velkých aglomeracích no. je to docela těžký. To jako musím uznat, že, že to je těžký. Nicméně je dobrý, aby se rodiče zajímali, aby vstupovali do prostor škol, aby komunikovali s pedagogy. Tohle no. je všechno jako důležitý komunikace rodiny a školy, rodiče mm -hmm. a pedagoga. Já považuji, za velmi důležitou. Uh -huh. uh, my se bavíme o těch základních uh, potažmo středních školách, ale dochází k šikaně už v tom předškolním věku, například v materských školách, ano. stává se to? Bohužel, ano. Jako, měl jsem takový případy, uh -huh. řešil jsem takový případy. A musím říct, zase uh, už, je to, už je to docela řadu let, kdy zaplať pámbu, teda uh -huh. musím říct. Ale tam byla hodně skvělá paní ředitelka, jako, která skutečně uh, šla zatím ty věci vyřešit, vyšetřit. Jo? S klidem, ne, ne v emocích. Jo? To znamená, že uh, věci kolem šikany, nebo to, co se děje kolem šikany, prostě vyžaduje, aby jsme uh, přistupovali profesionálně v klidu. A zároveň, abychom uh, měli. Neměli informační nouzy, abychom byli zorientovaní, co se děje, jsme porozuměli těm věcem. A to vyžaduje přípravu těch lidí, kteří se tím zaobírají. Uh -huh. A jaká je z vašeho pohledu typická oběť čikany? Já vím, že to asi nelze takhle úplně zjednodušit, ale jsou to, co bych řekla já, jako like, třeba jedinci, kteří se nějak odlišují, ať už fyzicky, nebo jsou třeba víte, z nižších sociálních vrstev. Víte, víte co? Já bych možná tady uh -huh. využil jedné věci. Uh -huh když si představíme osobnost pana režiséra Marhoula, mm -hmm. kde jsem měl tu čest komentovat jeho 13. komnatu. A tenhle ten člověk, o kterém bychom nepochybovali, že si umí ze vším poradit a že je že vlastně v těch vojenských rezervách ano. a vůbec, jo, jaký filmy točí, ano. jak masivně byl šikanován na střední škole. A já si velmi vážím toho, že pan režisér byl, byl natolik odvážný, mm. že to dokázal svěřit, že to mm. dokázal jako ukázat, že prostě to může být kdokoliv. kdokoliv. A to je potřeba si říct, mm. že vlastně se v nějakých situacích, a to ještě nemluvíme o kyberšikaně, bavíme mm. se mm. o, o šikaně, mm. tak samozřejmě, že to obětí může být kdokoliv. A právě, právě pan režisér vlastně v té třinácté komnatě to úplně dokonale, dokonale ukázal, hmm. jak, v jakých situacích se ocitál a jak, jak to muselo být drsný na té hmm. střední škole, který byl. Hmm. Je mi jasné, ano, určitě se to může stát komukoliv, ale není možná ta jinakost Jasně. často tím důvodem. Jinakost dráždí. Hmm. Jinakost dráždí, hmm. to jistě. Ale měli bychom si říct, že nejenom. Hmm. To znamená, že jakoby se nemůže nikdo cítit, že je skolaven. A to bych rád tady nějak připomenul. Mm -hmm. Co ale ti agresoři samotní? Jsou to také, bývají to třeba děti, které pocházejí z nějakých problematických rodin, mají no. zažité prostě nějaké špatné vzorce z té rodiny, <laughs> te, nebo to taky nemusí být tak. To je zajímavé. Mm -hmm. No, v první řadě bychom si měli jako společnost říct, že je potřeba vlastně i s těmito jedinci nějak pracovat. Mm -hmm. že vlastně my je nevystřelíme na Mars, hmm. ty tady budou hmm. dál a pokud jim nebude zas taky poskytnuta nějaká pomoc, jako ve smyslu jak vlastně v určitých situacích se chovat, jak jak vlastně e, nějaký e, nelady nebo věci, které ten člověk to dítě prožívá, tak aby bylo sociálně únosný, protože to není o tom, že agrese něco přirozeného je součástí nás, někdy nás až děsí, když se podíváme do zrcadla sami na sebe, co z nás taky jako je skry, co v nás je skryto. Ale tady chci říct, že samozřejmě si musíme uvědomit, v jakých situacích se ty děti ocitají třeba v rodinách, jako hmm. že i často to dítě zažilo samo nějaký stavy který bychom identifikovali jako ubližování, a byly to právě ty nejbližší, paradoxně ty nejbližší. Hmm. Jo. A to dítě vlastně tomu nemohlo čelit. A jak taky, že jo, v tom, v tom systému té rodiny, kdy nemáte žádný nástroje, tak vlastně to, když se my nechováme dobře, když. Já bych možná začal úplně ještě no. tím, že to dítě, když přichází na svět, tak. To, co nejvíc potřebuje, je láska z rodičů lásku. Lásku. A vlastně to, že tu radost, kterou přináší, a, a to všechno. A když, když tohle tam jako není, když to tam absentuje, mm -hmm. a dokonce ty rodiče sami si nevědí rady a nechovají se dobře, tak, tak vlastně jsou předlohou pro to dítě, mm -hmm. kterou to dítě načítá tu předlohu. A vlastně je to předloha, která je orientuje v tom životě, jak, jak vlastně reagují na nějaký situace, mm -hmm. například, a jak se chovají v těch situacích a můžou vlastně zase generovat to, že ubližují já někde dál. A samozřejmě ta agrese nebo agresivita mm. tohohle typu je, je, je na ní je strašný to nebo strašný že vlastně když ten agresor zjistí, že ovládá jako ty, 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 ty lidi kolem sebe nebo ty děti, tak ono je to opojný, ono je to moc. Ta, ten moc, hmm. to je moc. Jo? Takže samozřejmě jsme mluvili a mluvíme ještě stále o těch agresorech hmm. a v té péči nebo v tom, kdy, kdy vlastně řešíme šikany, tak jedna z věcí musíme pamatovat, jak opečujeme ty agresory, jak, jakou terapii budeme mm -hmm. volit pro tyhle jedince a jak jim budeme pomáhat, aby vlastně se do té společnosti mohli zařadit ne, ne destrukcí, ale aby vlastně v tom sociálním kontaktu uměli nějak zvládat svoji, svoji agresivitu, mm -hmm. to znamená dali do nějaké podoby sociální únosnosti. To? Uh -huh. Takže to, to nepracujeme s tím potlačit, protože to je přirozenost, ale jak ji transformovat do nějakých jako věcí, které vlastně vlastně jakými můžeme s těmi ostatními komunikovat. Říkáte samozřejmě, že děti přebírají ty vzorce, které vidí v rodině, ale myslím si stejně jako říkáte, že obětí může být kdokoliv, že může být určitě i agresorem prostě dítě z milující rodiny. Ano, to s vámi hmm. souhlasím. Protože ty vzorce nepřicházejí jenom z té rodiny, mm -hmm. ale ty inspirace ještě dál, jakoby v, v tom prostředí, té socializace. A na té cestě můžeme potkat různé věci, který, který, s kterými jsme se setkali. A samozřejmě tyto jedinci jsou velmi vynalézaví, tohle typu. Oni tu agresi dělají velmi skrytě. Mm -hmm. Častokrát za ně to někdo dělá. Mm -hmm. A oni jsou v pozadí, šedý eminence. Jo. To znamená, O to těžší je potom rozklíčovat a jako zjistit, odkud vlastně ta agrese nebo kdo je vrcholem yes, toho, toho pyramidy agrese. Vždycky to má nějaký ovce. Vždycky je tam někdo, kdo vlastně tomu dává ty pokyny a kdo to šéfuje. Šéfuje, rozumím. Dá se říct, jestli oběťmi šikany se stávají častěji chlapci nebo dívky. Víte, co ona je ta šikana kluků a dívek dostávno. Dost jiná. Hmm. Děvčata jsou rafinovaný v tom, jak ublížit vlastně e, v té citovosti. Jo. Tam to bude asi, pardon, ale méně fyzického rázu, předpokládám. Hmm. ale ale ono to může být velmi bolestný, hmm. jo. Když, když vás někdo vyčlení z nějaký skupiny dívek nebo když vlastně budete diskvalifikována třeba kvůli svýmu oblečení, že, že není tak patřičný, nebo dokonce že jo, nějakým technologiím, který ano. dneska vlastně ty mladí lidi používají. To znamená, že, že ty dívky v tomhle umějí velmi ublížit jako uh, ta psychická šikana, hmm. že ho, mluvíme o psychické hmm. šikaně, tak v tomhle jsou ty divky uh, velmi, velmi jako dovedný a umějí, že to bolí, že ty hmm. rány bolí. Uh, kluci, kluci jdou do té tam nechci říct, že by ta psychická šikana nebyla, ano je, ale oni oni častokrát tu dominanci potřebují jakoby i fyzicky, jako Silou. prokázat. Jo? Mm -hmm. To znamená, že opanovat to ještě ten prostor tou, tou silovostí. No, tak, tak samozřejmě potom to má stránku, že skutečně ta oběť Mm -hmm. je tam disproporce, jako jasná disproporce mm -hmm. v té v síle, že jo, v té dominanci. Agresor, oběť, nebo agresoři, oběť, oběti, Takže to, to také. Mm -hmm. Vy už jste to tady naťuknul, ale to se taky samozřejmě logicky v posledních letech sklonuje velmi často a to je kyberšikana. Tam už to ale potom není ani o tom fyzickém rozdělení ne. sil, tam už opravdu může... Podle mě i takový ten jakoby fyzicky podstatně slabší jedinec uh, ubližovat a vydírat třeba toho fyzicky silnějšího? Je to přesně, jak říkáte. Hmm. Tady se dostáváme jako do prostředí, hmm. kdy, kdy vlastně to to, ten fyzický stav může být jakýkoliv. Někdo, kdo je docela křehký, no. tak vlastně v, v tom útoku může být ale velmi nemilosrdný. Hmm. A tady je potřeba říct a možná připomenout, ano. Že to, co se děje v kyberprostoru, ale má nějaký reálný podnět v tom reálném světě. Yes. Neděje se to, jakože by to bylo utržený, od, od něká yes. té reality, ale má to nějaký souvislosti. Mm -hmm. A samozřejmě tím kyberagresorem může být někdo, kdo v tom reálném světě je, komu je ubližováno. A on využívá nějakých svých jako znalostí uh -huh. v tých, těch technologiích a má pocit jakoby nepostižitelnosti, že teda může útočit, aniž by vlastně někdo vystopoval, kdo vlastně ten útok vede. Ale tady je, je velký nebezpečí, že vlastně v té kyberšikaně ta, ta informace se dostává k velkému hmm. množství těch, těch uh, sledovatelů. Není to jenom těch 25 prostě spolužáků. A tohle, tohle, potom způsobuje té oběti neuvěřitelnou trýzeň. Hmm. To zraňuje psychicky, že vlastně to ponížení, který vlastně v tom reálném světě vidělo pár lidí a dokonce ta oběť z toho odešla a pak vlastně se nějak mohla trochu regenerovat, hmm. tak tady vlastně to, to, ten útok jakoby je kontinuální. Hmm. Stále, stále hmm. se můžete dívat na to, jak je někdo ponižován, jak je, někdo, hmm. jak je někomu ubližováno. Jaký beršika na řekněme, v dnešní době těch moderních technologií častější už vlastně než ta, řekněme, klasická forma šikany. No, znova opakuju, že je to je navázáno. docela, že to je, že uh -huh. to je provázáno, uh -huh. že, že asi by vždycky jsme dosledovali, že v tom reálném světě ten člověk není nějak spokojený, uh -huh. něco není v pořádku, něco, když, se, když si uvědomíte, že budete mít děti, který jsou vedený k nějaký kooperaci, sounáležitosti, kamarádství, to, že si pomáháme. Jo? Já, já teď nechci být skoutík, jo? ale prostě tyhle, ty, hm, tyhle hodnoty skautský mm -hmm. jsou skvělí přece. A to, ta lidská sounáležitost a to, že si pomáháme vzájemně, no to je něco, co by bylo velmi dobře, aby jsme nějakým konstruktivním způsobem prožívali v těch školách, abychom nešli s obavama, ale naopak s tím, že se tam potkáme s kamarády, že, že tam zažijeme spoustu zajímavých věcí, že se spoustu věcí dovíme, hmm. tak, tak nejsem, nechci být skoutík, ale ty, ty linie skautský mně přijdou velmi sympatický. Když se Odhalí ta šikana, ať už se svěří to samotné dítě, nebo k tomu dojde prostě uh, nějakým jiným mechanismem, jak by se mělo postupovat. No, v případě rodiče, v případě školy, té instituce. Jasně. Mm. Víte, co úplně zásadní mm -hmm. je, abychom vždycky tu šikanu vyšetřili. Mm -hmm. To je úplně zásadní. Ty největší chyby, které se dějou, jsou právě proto, že jdeme si zkratkami a nechceme se tím zabývat, protože skutečně jako řešení šikany, dám příklad, jo, ano. Kdy, když se tím budete chtít zabývat, tak je to třeba týden tvrdý usilovný práce, z vyšetřování, vůbec dání si dohromady nějakých jako obrazů toho děje, co se tam udá a tak dále. To znamená, je to, je to skutečně tvrdá práce jo? Hmm. a ještě odborně náročná. A vyžaduje prostě lidi, kteří jsou připravení to udělat. To znamená, na tom prvním místě, abychom dokonale věděli, co se událo. Jak to vlastně vypadá. Jak, kdo, kdo byli ty aktéři, kde, jak, za jakých podmínek. Tak to jsou úplně zásadní věci. A znova ještě jdu k těm chybám, mm -hmm. že se jde k jakýsi zkratce. Ono to není tak závažný. Podejte si ruce mm. a vlastně tím, tu oběť úplně, úplně. To podle mě může situaci ještě zhoršit. Následně, úplně, ale... úplně ničíme. Hmm. Jo. Hmm. Takže takže skutečně na tom začátku by školy měly mít jasno, na koho se budou obracet, nebo jestli budou mít někoho vyškoleného přímo ve škole. Protože dneska už máme školní psychologii, školní speciální pedagogy. To znamená, uznávám, že už dneska může být ten odborník přímo v té škole. Ale už, už i ta škola by případně, pokud ho nemá, ano. tak měla vědět, jestli se bude obracet na středisko výchovné péče, mm -hmm. například, nebo na nějakého externího odborníka, který se tou šikanou zabývá. A v takových chvílích okamžitě, protože u šikan je potřeba ta časová linka, jo, to znamená okamžitě řešit, tak aby, aby jsme vstoupili do toho řešení. A to je úplně číslo jedna. Vyšetřit. Vyšetřit. Hmm. Tady je jedna taková svízal, musím říct, ano. protože okay. samozřejmě v dnešní škole, když bude terapeut nebo psycholog pracovat s dětmi, tak všechno musí být s vědomím rodičů. A teď bych chtěl v opravdu otevřeně mluvit o jedné svízeli. U je právě skvělý moment překvapení, když do toho vstoupíte a vyšetřujete. A vlastně ty agresoři se nemůžou připravit mm -hmm. na, na to, co bude. Ve chvíli, kdy vy máte povinnost oznámo, oznámit, že budete s těmi dětmi pracovat, tak samozřejmě i rodiče agresorů už dají nějaký znamení a vlastně tím znehodnocují tu práci. Tak to, to jenom říkám, že, že to je teď realita, mm -hmm. s kterou se jako setkáváme, a jak, jak vlastně jak vlastně využít ten moment překvapení, když to řeknu, vyšetření, dokonalý vyšetření. Další věc je, že je potřeba pracovat i s tou třídou, jako že my musíme zjistit, v jakém stupni, v jakém stádiu vlastně ta šikana je ano. a jak má, jaký máme nástroje, aby jsme mohli vlastně Rehabilitovat ty vztahy ve třídě. Jaký máme nástroje? Protože ve chvíli, kdy už by. Opravdu jsme třeba byli v tom stádiu 5, což je vlastně dokonalá šikana, jakože ta totalita, kdy vlastně ty normy těch agresorů přebírá ta skupina a vlastně je bere za svý tak můžou být ty oběti, v tak, nebo oběť, oběti v takovém stavu, že už se vlastně jakýkoliv setkání s tím agresorem je pro ně velmi trýznivý. Jo. To znamená, že už musíme třeba pracovat s tím, že opravdu ten agresor bude někde jinde. Ale tady bych chtěl říct zase s nějakou řízenou činností. Nemůžeme jako agresora někam jenom jako dát odstranit. do jiné školy a, a s tím, že vlastně on bude pokračovat a vlastně to, co se dělo v jedné škole, se bude dít v jiném, jiném. v jiném kolektivu. Hmm. Tady, tady, tady chci říct na to pozor, jo. Ale. Je, je, je vlastně jako důležitý, aby jsme věděli, v jakém stupni jsme a když je to možný, tak my lidi, kteří vlastně pracujeme s těmi narušenými vztahy, tak my nejraději se snažíme, nebo jsme nejradši, když můžeme pracovat s celým tím týmem, s celou tou třídou a vlastně zprocitlivě, co, se, co jsme si to tady dělali, jak jsme si tady ubližovali, jo, a jako zvědomit si, že to není dobrý a jak by měli být k sobě nějak najít cesty citlivosti, určitýho stupně citlivosti. A tady je důležitý, aby si to prožili všichni. Jo? To znamená, ve chvíli, kdy to jde, mm -hmm. tak pracovat vlastně s celým s kolektivem. S Ale zároveň říkám, že někdy to nejde a tady by bylo dobrý, aby třeba se pracovalo. Jednak terapeuticky s tím agresorem, ale i s tím, že už nemůže tady být v tomhle prostoru, protože ta oběť by byla uh, uh, úplně traumatizovaná. traumatizovaná. Další věc, co se v reálném životě nebo v reálném světě hmm. děje, že časokrát právě ta oběť odchází. Ano, to jsem chtěla zmínit, protože znám to i ze svého okolí, tohle, jo? že rodiče uh, té oběti vlastně to dítě přesunou. To znamená neřešená šikana. Hmm která potom vede k tomu, že to dítě tam skutečně nemůže být hmm. a vlastně odchází. Ale my ho jako trestáme za hmm. něco, protože musíme si uvědomit, že změna e, školy nebo změna kolektivu, hmm. to je něco jako pro nás změna zaměstnání. Jo. Znova si vytvářet hmm. vztahy, znova budovat e, věci kolem. Pak možná přijít do toho zaběhlého kolektivu je e, ještě mnohem těžší, podle mě, že, než... Jedná... Hmm. A zase, když to nebude řízený, když ta činnost, ta, to přijetí toho dítěte nebude zase důkladně jaksi opečováno, tak, tak se může stát, že ono se dostane do stejné situace, který, který zažilo s velkou pravděpodobností, protože znova bude někam jako vyselektovaný vy na, na okraj té třídy. A co je ještě? Důležitý, že si nebuduje vlastně ty vztahy. My, když jsme dlouhodobě v nějakém kolektivu, tak my s tím, že, jsme, že se potkáváme s těmi vrstevníky, tak my se učíme vztahům mhm. a vlastně v nějaký fázi tam potkáváme i lidi, kteří nám jsou blízký, mluvíme o kamarádství a budování kamarádství, je, to je výběrová disciplína, to ne každý spolužák je kamarád. A tam si učíme dál jakoby tu vztahovou linku. No a ve chvíli, kdy tyhle věci jsou přetrhané a já musím znova někde začít, tak vlastně jako cítíme, jakou nedobrotu vlastně přinášíme tomu dítěti s přechodem na jinou školu. Takže to prostě rozhodně není ideální varianta. No, ne, ne, někdy není hmm. zbytí, hmm. ale já mluvím, abychom si uvědomovali všechno, všechno v souvislostech. Hmm. Dochází někdy, ale myslím si i třeba k šikaně ze strany učitelů k žákům. Ano. Protože já ano. znám i ze své zkušenosti, ano. třeba ze střední školy, ano, takové ano. lehké ano. náznaky. Hmm. Ano, a i šikany žáků k učitelům. Hmm. Takže tohle je všechno v tom prostoru přítomno. A zase, víte co? Já se já mám možnost, protože pracuji taky jako supervizor a dostávám se do škol, tak já mám možnost potkávat úžasné množství skvělých pedagogů. Jako musím říct, v našich školách je neuvěřitelné množství skvělých pedagogů, který dělají excelentně svoji práci. Mm -hmm. To je a... dobrá zpráva. To je, to je mimořádně dobrá, to je mimořádně dobrá zpráva. A to bych chtěl říct, abychom tady nepodléhali nějaké depresivitě. Že je všechno špatně. Ale, ale, a to je potřeba říct, v těch školách máme taky pedagogy, který by tam být neměli. Jo. A ty důvody můžou být různý, ale nechci je teď rozebírat. A, a skutečně m, potom může vlastně tu nedobrotu, nebo chcete-li něco destruktivního vlastně zasívat ten pedagog. A hmm. to, je, to je smutný, jo, to je špatný, protože eh, pak je to o té důvěře dětí k tomu, kdo mě má vést, hmm. kdo mě hmm. vlastně eh, učí, kdo, kdo vlastně mi předává něco. No ale eh, na druhé straně, abychom hmm. to vyváželi, eh, se můžeme setkat se šikanou žáků směrem k pedagogům. A, a velmi důmyslnou, velmi, jsem. velmi, hmm. velmi. a to je, to je zase ve chvíli, kdy, kdy ta třída se na tom domluví a kdy vytvoří situace zátěžový pro toho hmm. pedagoga, tak je to jenom otázka času, kdy, kdy se lžete v takové situaci. Čelit tomu je velmi těžký. Takže ano, my, my se můžeme potkat i, i s tím, i s tím. Hmm. Když se vrátíme k těm dětským. Obětem šikany. Nesou si z toho nějaké vlastně věc, nějaká traumata do dospělosti? No to je právě na tom to nej, nejsmutnější, mm -hmm. že, že neřešená šikana vlastně je něco, co nás pak provází, co vlastně tom nevědomí, je jakoby mm -hmm. sice zasunutý, ale v nějakých zátěžových situacích se může objevit. Jo. Já, já dám takový příklad, ano. protože um, jsem externí učitel na vysoké škole a ten můj předmět se jmenuje základy psychoterapeutického výcviku, takže my se tam ze studenty zaobíráme trošku sebou samými mm -hmm. A, a musím vám říct, že, že v jaký míře vlastně ty studenti v tomhle tom mým předmětu otvírají to téma, že byli šikanovaní nebo jak jim bylo ubližováno, to je právě až v nevýdaný míře. A vracím se jakoby na ano. začátek, když jste mluvila o tom, jaký, jaký množství těch dětí se s tím setká, tak, tak vlastně i, i tady to vidím. Jo? Jako že, že a, a co chci říct... Že, že samozřejmě nejhůř nej, nej, to nese ta oběť hmm. a v té nejtěžší zátěži byste mluvila o tom, jak si to neseme v životě. To znamená, ano, neseme, ale v té fázi, kdy ještě je to reálný, kdy to žijeme tak někdy to vedáš úplný k bezvýchodnosti eh, nahlížení na život. Ta, ta oběť se dostává do situace, kdy už vlastně eh, postrádá smysl žít. Jako uh, vlastně se necítí, že, že tady hmm. je to tak strašný, eh, tak těžký, tak hrozný, že, že vlastně nechce pokračovat v životě. Jo. Což, hmm. což, když si uvědomíme, že to jsou mladí lidi, tak... tak to je velmi závažný. Ano, bohužel je dost těch případů, které končí fatálně. Jeden právě se odehrál v letošním roce, stále se bohužel. hojně řeší v médiích. Bohužel. Byl to ten v Brně na základní škole Kotlářská. Bohužel. Tam já mám samozřejmě jen ty informace, jako všichni ostatní, které jsem, které jsem se dočetla v médiích, ale tam mi přijde, že právě ta škola se k tomu ne, nepostavila úplně správně. Je to nějaké, jako, což se možná taky děje častěji, zametání pod koberec, té situace, no, aby se nepoškodila pověst. Ano. Víte, co je na tom smutný, hmm. že i v dnešní době, kdy máme pocit, že je tady docela otevřená komunikace, že ty věci hmm. můžeme jako řešit, že to nemusíme skrývat, takže se to děje, že stále se to děje. A musím říct, já, já z nedávné minulosti mám ze své praxe případ prostě žáka, kde nebyla řeš ve škole vůbec řešená šikana. Mm -hmm. A to dítě vůbec nemohlo chodit do školy, nemohlo vstoupit, pak tam bylo individuální vzdělávání. Prostě už už natolik mm -hmm. ten stav psychický ho diskvalifikoval z toho sociálního pole, že to dítě muselo být řešený psychiatrií, že už to vůbec terapeuticky nešlo. A, a právě tím tou příčinou bylo neřešení, ne, ne, nerozklíčování, ne, se o tom, co se stalo. Protože tohle, když jsem v nějaké fázi tady v tom rozhovoru mluvil o tom vyšetření, že musí být na prvním místě, tak ale potom taky musí udělat ten pedagogický sbor jako v týmu nějaký opatření. To znamená, že ta agrese a to, co se dělo, musí mít nějakou stránku potrestání těch agresorů. A to, když se nestane, tak vlastně tady něco přece chybí. Takhle se nemůžeme chovat. Tohle není norma, mm -hmm. kterou tady máme. Jo? Takže, eh, no, no. Jak ale trestat ty agresory? Protože myslíte si, já nevím, že hmm. nějaká důdka, snížená známka schování, že je to něco, co je odradí? Víte co? Jako ve své podstatě hmm. určitě ne. Hmm. Jo, protože eh, já mluvím teď o tom, jaký má škola možností hmm. a i ty možnosti by měly být jako využity hmm. a to samo o sobě nestačí. Já jsem mluvil o tom, že s těmi agresory je potřeba dál pracovat, Jasně. Že, že sankce vlastně není řešení, jako tresty nic nerozvíjí, trest brzdí. To znamená, já mluvím teď o tom, že by v míře, kterou škola má k dispozici v nějakých jako škálách takže ty škály by těch trestů by měly být využity tak jak škola má ale zároveň by se dál mělo jako pracovat s těmi jedinci mm -hmm. To je to je jako můj, můj určitě to, co bych chtěl asi k tomu říct. Mm -hmm. Ale máte pravdu, jako může, kdy, když to potom, jakoby e, si promítáme, jaký ublížení proběhlo a jak, jak vlastně ty stopy zůstanou mm. hluboce v ryty, mm. tak tak si říkáme, jako otázka, jako poměřování, jo? tak to asi se pouštět do toho by bylo dost těžký, jo? ale chci říct, že... I, I ty agresoři by, by s nimi mělo být pracováno, aby uměli zvládat sebe sami, mm -hmm. aby věděli, jak, věděli, dozvěděli se v nějakém sebepoznání, jaký stavy nebo situace vlastně tu agresi startujou, abychom uměli těm situacím třeba se vyhybat nebo čelit. A jak potom můžeme i s těmi situacemi naložit, uh -huh. když, když teda vlastně tam nastoupá nějaká agresivita, tak abychom ji zase uměli zvládat nějakým konstruktivním způsobem? Uh -huh. Když jsme tu zmínili právě ten nedávný případ z Brna, který opravdu skončil velmi tragicky, není to ojedinělý případ, ale který takhle, takhle dopadl. Stává se to často, nebo jsou to spíše výjimečné případy? Víte, ono. Abychom, abychom, to všechno dokonale jako mohli mapovat, tak by jsme museli dokonale vyšetřovat všechny ty věci, které se stanou. A ty šikany, kde, kde vlastně jsme třeba mohli mi říct, že by ta, ta, primární příčina byla právě tohle, že tam, že tam bylo ubližováno tímhle způsobem, tak, tak častokrát není dovyšetřena. Není to do, jak si, dojí to až k té fázi, že příčina a důsledek mm -hmm. je, máme jasně jako daný. Takže e, si dovolím říct, že ve spoustě případů vlastně e, zatím můžou být skutečně šikany, kdy, kdy si někdo veme život a dovolím si říct, že to není, není vlastně jakoby zvědoměný nebo ne, ne, nevíme, nevíme že, že, to tak je. Mm -hmm. Abychom neskončili hmm. takhle v úplně uh, depresivním duchu. Vy, ale co se tohle vlastně celkově uh, odvětví tématu týká, jste optimista. Hmm. <laughs> to Jsem. už, to Jsem. už uh, jste mi dost naznačil ještě před začátkem uh, tady natáčení. A máte tedy pocit, že uh, to směřuje k nějakým jako lepším zítřkům, že tím, že se to hmm. téma právě více otevírá a takže třeba dojde opravdu k potlačení? Víte co já. já mm, no. Hmm. Těch věcí je několik. Hmm. Já jsem mluvil o tom, že jako supervizor vstupuji do škol a vidím, že skutečně se setkávám se skvělými učiteli a skutečně ty učitelé to taky trápí a zajímají se tím, vzdělávají se. Tak máme tady celou řadu lidí, kteří sami jako sami o sobě cítí, že bez toho, že se dál a dál budou vzdělávat, hmm. bez toho to nejde. To je jedna linie. Druhá je ten optimismus těch studi z hlediska těch studentů, protože to je vlastně nastupující generace. A já v ní vidím, jako že oni tomu chtějí čelit, že, že nechtějí, aby vlastně ta společnost, tento jev tady byl v takové míře. To znamená nějaké umenšování toho jevu a jak, jak vlastně postupovat. Tak to je taky jako pro mě velmi inspirující. A musím vám říct, že když pak třeba ty práce čtu, častokrát je píšou u mě, tak jako přicházejí s neotřelými nápady, vnímají, co by se v těch školách mělo dít. Mm -hmm. To je další věc. No, Takže objevují a nové i nástroje. Jasně, jasně, že, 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 že mm -hmm. co všechno můžeme udělat, jo? Ž, že pořád jako máme celá řada věcí. A potom bych viděl rodiče, mm -hmm. protože. To je další prostor, který, který můžeme nějak edukovat. A to teďko děláme, nebo vy jste mě sem pozvala. Děkuji za to pozvání. Já děkuji, protože, že jste přišel. protože <laughs> jsme před začátkem školního roku. A tady je velká příležitost, abychom vlastně připravovali ty děti hmm. na vstup do školy. Ona je to trochu zátěž, hmm. to je jako pro dospělého, když je podovolený, tak taky se ještě rozbíhá. A vlastně je to znova příležitost, abychom byli na nablízku těm dětem, abychom si je poslechli. To znamená, abychom byli víc jako bdělí toho, co se kolem našich dětí děje. Já vám moc děkuji, pane doktore. Díky, že jste dorazil. a rozšířil jste nám obzory. Děkuji za, za milé pozvání, děkuji. A vám všem děkuji, že jste si nás doposlechli až do konce a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně, naschledanou.